Ahoj, všichni vás vítám u nového videa a dneska si dáme prosincový Senzabox, prosincové vydání této krabičky krásy a jdeme na to. Mně balíček přišel až v pondělí, většině z vás mohl přijít už v pátek nebo o víkendu, u nás bohužel teda pošta o víkendu nerozvážila, takže jsem si čekala až do pondělí. No a sice jsem si to chtěla nechat jako překvapení a chtěla jsem se radovat z toho, až tu krabičku otevřu, ale bohužel díky několika takovým událostem na Facebooku se mi to nepovedlo. Na každém druhém blogu to na mě prostě křičelo a viděla jsem ty fotky, takže když jsem viděla fotku rozdělaného Senzaboxu, tak už jako o nic nešlo, takže už jsem se to přečetla. Takže bohužel před ním vím, co tam je. Ale nevím pořádně, jak to vypadá, nemám to očichaný, neviděla jsem pořádně, jak prostě ta krabička bude zabalená, takže jdeme na to. Tak, přišlo to zase v klasické krabici. Balík do ruky na poště, takže přímo do ruky jsem se to musela přebrat a v krabici byly ještě tadyhle nějaký další zase prospekty, bylo tam něco od iFrosher a nějaká poukázka od nějakého e-shopu Picklio.cz, takže takhle pár věcí. A samotná krabička, teďka ji budu rozdělávat, takže teďka ani nevím, co tam je, vidíte takhle pěkný červený design, ono se to tam možná leskne, takže možná to všechno pořádně neuvidíte, ale opravdu červený, pěkný design s mašličkou uprostřed, tady s mašličkou na kraji a hezký mašličkový design, opravdu vánoční. Myslím si, že se bude hodit a už vím, že co do ní zabalím, bude v tom určitě dárek kamarádce. Takže opravdu dobře využitelná krabička a hezká, líbí se mi víc než ty ostatní. Je, teď koukám, že tady to máme zabalený taky a ještě tady máme mašličku, takže vevnitř tentokrát červený papír vánoční, samolepka a tentokrát ještě převázený mašličkou. Musím říct teda, že design se jim opravdu povedl a za to mají u mě opravdu jedničku s hvězdičkou. Jestli opravdu v něčem vynikají, tak je to balení krabiček. Prostě já mám ty krabičky strašně ráda. Tak a jdeme teda na obsah. Tak, hnedka tady na mě vykouklo zase kartička s obsahem. Takže vidíte, že zase vánočně laděná, zase tady máme už nějaký věnec jakoby vánoční, Senzabox prosinec 2012 a vevnitř máme obsah. Zádu máme ještě nějaký dopis, ten si přečtu až později. A co teda v krabici všechno máme? No, já už to teda vím, že jo, takže jako překvapená nejsem, ale jako určitě si myslím, že jsou to zajímavé produkty. Tak, první tady je taštička a teď koukám, že v ní jsou zabaleny ty další věci. Takže na to se podíváme za chvilinku a teďka ten na mě vykoukl ještě jiný dárek. A to je takhle zabalená pasta na zuby, dvě pasty na zuby a kartáček. Mají to opravdu hezky zabalený, taky jako mikulášský balení, takže takový opožděný mikuláš. A je to pasta Senzodyne Pronamel a druhá je taky Senzodyne Repair and Protect. Kartáček taky Senzodyne. Ten se bude opravdu hodit, protože teďka zrovna už mám zase rozčepený, já jsem si plánovala brát jiný, takže aspoň nevím, po čem šáhnu. A jsou to takový hezký zase roztomilý balení těch past. Já to teďka rozdělávat nebudu, ale takhle to vidíte, prostě kartáček a pasta na zuby, tak na tom se asi zrovna nic moc nevemete, ale je to hezky zabalený a povedlo se mi to, koukám, že tady mám ještě nějakou jakoby ozdobu. To je moc hezký, to vypadá hezky. Takže to se jim opravdu povedlo. Takže to je pasta na zuby a kartáček. To je takovej, to je dárek navíc, tady mají psaný. A jsou teda dvě pasty, Senzodyne Repair and Protect a Pronamel. A jedna je pro ochranu zubní skloviny před kyselinami obsaženými v potravinách a nápojích. A druhá je pro citlivé zuby. Pro citlivé zuby, která to je ta Repair and Protect a ta ochraňuje to je pro ty citlivé zuby a chrání prokázanou úlevu, tady něco píšou. Takže to jsou pasty na zuby a jdeme dál, jdeme teda do taštičky, takže tady máme jako další dárek tuhle taštičku od Dermacolu. Musím říct, že je opravdu pěkná, lesklá, flitrovaná, takže ta by se taky mohla, takže ta se taky bude hodit a vypadá vážně docela hezky, takže to si určitě nechám a určitě ji využiju.
No a jdeme teda na obsah krabičky. Máme tady toho víc. Tak čím začneme? Tak se podíváme třeba tady na ten krém. Na značku Dr. Hauška jsme všichni čekali. Takže ji tady konečně máme. A jedná se o Rosen krém. A je to růžový pleťový krém. Tady píšou, že to je nejoblíbenější krém této značky. Obsahuje růžový olej a výtažky ze šípků. Hydratační a výživný krém, který podporuje regeneraci pokožky. Tak já jsem na tyhle krémy hodně zvědavá. Je teda opravdu maličký, vidíte, že jako takhle, když si srovnáte. A já mám ještě hodně malý prsty, tak je to 5 ml balení nejspíš. Jo, 5 ml, takže takovýhle malinký krémeček. Mně se vždycky strašně líbí, jak to má ještě svoji krabičku. I když je to takový prťavoučký. Takže to je krém Dr. Hauška. Já ho určitě vyzkouším a pak vám o něm dám vědět. Ono sice je maličký těch 5 ml, ale jako mě to většinou nějaký čas stačí. Já normálně teďka mám taky ten vzoreček nějaký 5 ml a mám ho už nejméně 14 dní. Ještě mám půlku, takže to chvilku vydrží. Takže to je pleťový krém. No, další tady na mě vykoukla tahle krabička. A to je parfémová voda od Yves Rocher. Takže to je parfémek. To je úplně hodně z vás psalo, nebo hodně blogerek a těch recenzí, co jsem četla, tak psalo, že jim to voní. Takže jsem zvědavá. Takže takhle, je, to vypadá hrozně hezky, jako lahvička pěkná. A no, voní docela pěkně. Je to nová vůně řady Sou Elixir a pro podzim zimu 2012. Mléčná, medová, ženská a čarovná vůně se závanem bělokvětu vás zasáhne jako šíp a probudí v těle touhu. 15 ml stojí 460 Kč. Tak to je docela dobrý. A tohle je 15 ml, takže tenhle ten parfémek stojí 460 Kč. Takže to je paráda. Aspoň mám na vyzkoušení něco nového. Já teďka sice k Vánocům mám jakoby jednu bednanou, nebo vím, že jednu dostanu snad, pokud to přišlo, nebo pokud to mamka sehnala, ale určitě se tato nestratí a bude vhodná do kabelky. Je to hezký balení do kabelky, krabičku má taky hezkou a je opravdu taková, já z ní cítím nejvíc kytky. Ale takový jako, že není úplně, že je docela těžká, že se dá opravdu použít na zimu. Já mám na zimu ty těžší vůně radši, takže si myslím, že opravdu se hodí teďka na zimu. Takže to je parfém, nebo parfémová voda, Sou Elixir od Yves Rocher. Takže to máme další produkt, tak to už jsme měli pastu, krém, teďka vůňavku. No a jdeme dál. Mám tady BC Bonacure Hair Therapy, to je ten Oil Miracle od Schwarzkopf. Je to, nevěděli česky ani napsaný, nemají, je to prostě takový ten volejček, jak v minulém balení byl to hedvábí, tak tentokrát to je volejček. Je úplně super prťavý balení, mně se tyhle ty balení strašně líbí, jsou takový roztomilý. Takže to je olejček, který zajistí bohatý lesk, hebké vlasy na dotyk, no a to je asi tak všechno. A takové to jsou takové ty volejčky, co jakoby zabraňují roztřepování vlasů, nebo jakoby, no, dodávají hlavně ten lesk, prostě ty vlasy vyživují, takže ten určitě vyzkouším, teď až dodělám teda to hedvábí. A prostě to balení je úplně super, ale myslím si, že je to 5 ml a ono ty volejčky stačí strašně malý množství, takže ono to nějaký čas vydrží a určitě na vyzkoušení a prostě pro rozhodnutí, jestli si koupíte plný balení nebo ne, tak bude stačit. Takže to je ten BC Oil Miracle od Schwarzkopf. Ta krabička, mně se strašně líbí vždycky, jak mají ty krabičky a pak ty lahvičky maličký, takže to je tenhle ten olej od Schwarzkopf. Tak, a ještě tady máme dvě věci. Teďka vemu teda jednu hodně očekávanou věc. A to je tato rtěnka od Makeup Forever. A na Mufe jsme čekali strašně dlouho, bylo to vyhlášené, jakoby vlastně hlásali nám to
tvůrci Senzaboxu už dopředu, že tam tahle značka bude, takže na to jsem se opravdu těšila. A tak nějak jsem doufala, že tam bude rtěnka, protože jako těch zase tolik zrovna nemám a ráda zkouším nový a pořád objevuju ráda nový a nový odstíny a doplňuji svou sbírku, takže tohle je úplně super věc. Je to zase takový roztomilý. Já vám ji teda ukážu. Je to správně maličká, ono to teda bude za chvilku asi pryč. A je to taková, je to docela taková červená barva. Ale je krásně krémová, to už vidím teďka. Tak, tadyhle takhle, taková tmavší. Já nevím, mně přijde jako taková hnědočervená docela. Takže to je rtěnka Mufé. A opravdu vidím, že je fakt pěkně krémová, bude to, bude... Nějak teda nevoní extra, ale je úplně roztomilá, maličká, ale ono se tím bude asi blbě malovat takhle tím malinkým, abych to, budu se bát, abych to nezlomila. Ale tak určitě, jako tohle je už luxusní kosmetika a i za ten vzorek jsem ráda, že to můžu zkusit, protože já bych si normálně asi rtěnku od Mufé nekoupila. Takže je to pro mě zase něco jiného. Takže takhle malinká ta rtěnka od Mufé, ale určitě super a hodí se. No a jdeme teda na tu poslední věc. Taštičku jste teda viděli, takže ještě ta taštička jako produkt. No a máme tady poslední věc a to je právě ta hodně diskutovaná. A to je ten make-up od Dermacolu. Je to ten make-up z bází. Je to na jedné straně je make-up a tady máme bázi a tady máme make-up. Má to takhle dvě pumpičky. Já vám to taky ukážu. Takhle to má dvě pumpičky a jedna je na bázi, druhá je na make-up. No a samozřejmě jako všem ostatním, mně přišel odstín číslo 3. Já teď tady odložím už tu krabičku. Tak odstín číslo 3, no, tak ho zkusíme. Já jsem se dočetla, že to je pro černošky. A nějak to, tak už. Že to je pro černošky jsem četla, já si myslím, že zase tak hrozný to asi nebude. Jako jo, je tmavší, že jo, i na mě. A na ruce jako vypadá tmavě hodně. Ale jako zase to není tak nejhorší, co si jako jsem čekala. Já teda teď nevím, kam se mám utřít, teď jsem stejně vzala kapesní, takže moment. Ale jako myslím si, že... Je to trochu jako zase přehnaný a ty reakce prostě byly hodně divoký a já se přiznám, že něco prostě tu celou tu dohadování nechápu a ani se k tomu snad jako vyjadřovat nechci. Já si myslím, že jako chyba tam je na obou stranách, že možná, no nevím, no prostě to si každý udělá obrázek sám. Takže to je ten make-up. Odstín číslo 3 a je tmavší, je asi jako taky ho teďka nebudu moc používat, je zima, já jsem bledá, takže na mě jsou tmavý i v obyčejně make-upy, co používám, ale jako na léto by šel, anebo by šel namíchat, já ho zkusím normálně namíchat a i kdybych nepoužila ten make-up, tak použiju aspoň tu bázi, že jo, co tady je, takže jako zase to nevidím tak tragicky a hodně se teda diskutuje i o těch datech spotřeby, ale já ho tady teď nikde nevidím. To bude 2014, takže to je za rok nějako končí, takže si myslím, že buď v létě prostě, anebo teďka nějako s něčím smíchaný to využiju. A když ne, no tak to prostě vyhodím. Ale jako nebudu, já nevím, jak to vidíte vy, ale já si prostě, mě se ty krabičky líbí a já si ty krabičky kupuju kvůli tomu, že mám to překvapení, že se těším na to, co v tom bude a počítám předem s tím, že tam bude něco, co se mi nebude hodit nebo co mě prostě nesedne. Já jako vím, že jsme vyplňovali ten profil, ale zase na druhou stranu chápu, že jestli jim třeba firma nabídne, vyberte si jeden odstín, tak prostě tvůrci nemají na výběr a musí vybrat jeden odstín. A no, nevím, prostě já si myslím, že to je takový, prostě já vidím tu chybu na obou stranách, myslím si, že některý zbytečně vyšilovali a i když jako je pravda, že to chování toho zastoupení Senzaboxu taky nepsalo zrovna pěkně, ale prostě jako to už si, najděte si to někde na internetu, koluje to po blogách, mně to přijde prostě zbytečný, takový jako až moc velký halo, ale tak to je každýho. Názor, každý věc. Každopádně, já teda, co bylo v balíčku a co se mě líbí, opravdu. Takže když pominu ten
odstín, tak jako make-up se mi nehodí, ale nebudu kvůli tomu vyšilovat. Ale jako je to takový to, co se mně opravdu líbí, je parfém. Ten mě nadchnul už, když jsem ho viděla na internetu. Rtěnka, ta je strašně hezká i hezký odstín. A odstín prostě teďka přesně pro mě, protože já jsem si tyhle tmavší oblíbila, takže úplně s tím mám hroznou radost. I když je škoda, že je tak maličká. Olejček, sice jako v minulém Senzaboxu bylo to Headbaby, teďka tady máme volíček, no a tak ale aspoň jsem zásobená, můžu zase zkoušet něco dalšího, ale doufám, že třeba tvůrci příště nedají zase něco takového podobného na vlasy a nechají to třeba až na nějakou zase další krabičku, takže to je volíček, krém, tak tyhle ty maličký jsou za chvilku, jako sice to chvilku vydrží, ale zase to nevydrží většinou, myslím si na ten měsíc právě toho testování, to je tak akorát, takže ten klidně beru v další, příštím vydání nějaký další. Pardon. Pak tu máme taštičku, ta je hezká, ta se mně líbí, i když jako, jo, je pěkná, je fakt pěkná a dá se použít, i když se bojím, že ty fetry za chvilku asi opadají, ale taková správná party taštička. Takže ta se určitě hodí, prostě taštiček není nikdy dost na kosmetiku. No a pak tady máme... Ježiš, mi už to tady vypadlo spodem. Je, tak máme tam normálně dvě pasty na zuby a ten krtáček. Tady mě to teďka, se mi to tady roztrhlo, vypadlo, to nevadí. Takže to je taková jako jasný, neurazí, nenatchne. Pasta už tam jednou byla, ale jako zuby se snad čistíme všichni, takže si myslím, že se to nestratí nikde a prostě jestli nechcete zkoušet ty pasty, tak to dejte rodičům nebo někomu blízkému. Určitě se nic nestane. Takže je to takový jako půl na půl, z něčím jsem úplně nadchnutá, něco mě úplně nenadchlo, ale prostě tak to v krabičkách bývá, nikdy nevíte, co můžete čekat a prostě myslím si, že to si platíte, že si platíte to, že budete překvapený, že vyzkoušíte něco, co byste normálně třeba neskusili. A o tom to podle mě je a já myslím, že je prostě blbost čekat, že když si zaplatíte krabičku za 300, já neříkám, že 300 jsou málo, pro mě jsou 300 taky hodně, ale jako pokud prostě na to nemám, tak si to kupovat nebudu a pokud si prostě čekáte, fakt čekáte, že všechno vám sedne, teď to je blbost, prostě je strašná škála těch zákaznic a nejde se prostě trefit do vkusu vždycky všem, že jo. To je podle mě prostě úplně blbost, takže jako já nevím, já prostě opravdu, když si krabičku koupím, tak počítám s tím, že se mi něco z toho nehodí a že to třeba dám někomu jinému, nebo prostě nevím, vyzkouším, i když se mi to třeba úplně nehodí a dělám si o tom obrázek, ale prostě jako vyšilovat mě to prostě přijde zbytečný, asi takhle. Na druhou stranu možná už by chtělo i tvůrci, aby se trochu zamysleli nad tím, co je nám tam v poslední době dávali. Máme tady po druhý bázi, po druhý teda i tmavý make-up bohužel. Máme tady zase volíček na vlasy, takže třeba by to chtělo po druhý pastu, že jo? Takže by to třeba chtělo zase nějakou obměnu a příště zase něco novýho, no. Ale to je prostě, ono to je strašně sporný, ono prostě jako, já nevím, no, to je taková složitá věc, tyhle ty krabičky krásy, ono se prostě opravdu nejde zavděčit všem vždycky, takže prostě to tak berte, že jako musíte počítat s tím přece, že se vám všechno nebude hodit, nebude vám vonět a podobně. Jako já si myslím, že zase vůně, někdo to kritizuje, ale já si, jako samozřejmě se netrefíte všem do vůně, ale já si myslím, že když nevoní vám, tak bude vonět třeba někomu v okolí, tak potěšte někoho blízkého. Já chápu, že to chcete zkoušet sami, že proto si ty krabičky kupujete, ale tak holt nedá se svítit, že jo. No, ale to už je prostě jako takový polemizování, filozofování, to je na strašně dlouhou dobu, protože to tam se dá určitě mluvit. Asi většina z vás prostě na to bude třeba jiný názor, ale já si myslím, já se za tímhle teda stojím. Takže asi tak, no. Výrobky jste viděli. Samozřejmě, až všechno vyzkouším, tak vám o tom dám zase vědět na blogu. Já opravdu teďka sice nestíhám, ale všechno prostě tam plánuju dát. Já mám takový v plánu strašně na ty články, ale bohužel škola mě zabírá teďka většinu času. Ale začínou za chvilku Vánoce, a takže bude třeba často dát nějakou zase dokupy. Tak to by bylo asi všechno a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a brzy ahoj.